třeba nějaká další knížka nebo nějaká třeba série přednášek nebo nějaký pořád? Nebo no jasně, jasně. Já mám prostě pořád spoustu nejrůznějších nápadů a invencí. Škoda, že nemám 10 naklonovaných špačků, abychom to všechno stihli, že jsem na to sám. Letos mi vycházejí 3 knihy, jednu už jsem vydal asi před 3 měsíci, to je etiketa pro dívky, pro slečny od 15 let, jmenuje se Tereza, je to takový příběh první lásky a v podtextu vlastně děčata do sebe vtřebávají pravidla chování v kavárně, v restauraci, na ulici, vzájemně k sobě, k rodičům a tak dále. Potom mě vychází taková příručka pro finanční poradce, obchodní zástupce, realitní makléře, pro ty, kteří přichází do kontaktu s klienty a potřebují toho klienta získat, jo? Což teda není jednoduché, okouzlit a získat. Jo? A potom ještě ke konci roku by měla být knížka pro malé děti, už jsem vydal jednu, jmenuje se Dědečku vyprávěj a je to etiketa pro děti od 3 let a tahle ta další to je pokračování a bude to pro děti od 5 let. Takže to je pro letošek, si myslím, docela jako stručná úroda. Na Dčku, na tom dětském pořadu, dětském programu České televize mě běží televizní seriál, jmenuje se Mr. E. o etiketě pro malé děti. Přednášky mám každý den, příště mám zítra, takže prostě jsem neustále v jednom běhu. No a myslím si, že bych taky asi mohl tahle ta drobná videa, tyhle ty drobné pořady začít natáčet, ale nejhorší problém, kde na to vzít čas, jo? Kdyby nás bylo víc, tak je to jednodušší. Taky už jsem v letech. A někdy se mě lidé ptají, a kdo bude váš nástupce? Říkám, můj nástupce? To jako očekáváte, že jednoho dne vystoupím v televizních zprávách a řeknu, přátelé, to je František Kožíšek z Pleřimova a to je nový mistr etikety. To je můj nástupce. Zde je a respektujte. Já odcházím do ústraní. No to nejde, to nejde. To si musí každý vydobít tu pozici sám. Kdo bude můj nástupce, to záleží na tom, kdo bude tak, řekněme, veřejně činný, publicisticky aktivní, kdo bude tak jakoby činorodý, že ho veřejnost prostě bude brát jako tu autoritu, ke které se bude obracet, když bude něco potřebovat, nebo které bude důvěřovat. Tak já to mám jednodušší, protože u mě každý ví, že já jsem večeřel s tou britskou královnou a všemi korunovanými hlavami, že jsem to nevyčetl z knih jenom, že jsem to všechno zažil na své vlastní kůži. To znamená, že když já říkám těm lidem, jak mi správně držet tu vidličku, tak oni si můžou myslet, aha, tak on to okoukal, odkoukal tam i tamhle. Když to, jestli člověk nemá za sebou takový background, tak je na tom trošku hůř, protože všechny ty informace někde vyčetl. No. Kde? V knihách? No, koho? No, nějakého renovovaného autora, ono jich moc není. To je o uvěřitelnosti, tady ten příběh je uvěřitelný. No. Ano, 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 přesně tak. To je opravdu důležité, protože ta interkulturní komunikace a interkulturní etiketa, to znamená ten střed těch různých kultur, ten vypovídá mnohé o vzájemné toleranci, respektu, úctě k tomu národu. Obvykle platí pravidlo, že se přizpůsobujeme hostitelské zemi. To znamená, přijedeme-li třeba do nějaké arabské země, do muslimské země, no tak rozhodně si nebudeme dávat nohu přes nohu, protože to je hrubá urážka toho protějšku našeho. Tak to tam berou. Nebudeme odmítat kávu, kávu nesmíme odmítnout, to je rituální nápoj, kultovní nápoj a je to urážka hostitele, když si nevezmeme kávu. Nebudeme v Japonsku třeba smrkat, protože to je tam to nejhorší a nejbrutálnější a nejvulgárnější, co můžeme na veřejnosti udělat. A tak dál, budeme si muset všimnout všech těch pravidel a budeme si je muset osvojit. Tak já jsem na to připravil spoustu lidí, kteří cestují, protože v mé nové velké knize etikety najdeme vzadu kapitolu o zvyklostech v různých zemích, takže se můžeme poučit, jedeme-li tam či onde, jaké zvyky tam panují a na co si musíme dávat pozor. Já jsem to pochopitelně sbíral na těch cestách světem. Když jsem navštívil těch 50-60 zemí světa, tak my jsme měli obvykle pečlivou přípravu, kterou nám poukázala ambasáda. Vždycky prezident a jeho doprovod dostali soubor jakýchsi pravidel, která je třeba respektovat a čeho se máme naopak vystříhat. A jednak
že jsem si to osvojil rád, protože prostě mě to zajímalo a jednak mi to utkvělo v hlavě natolik a všímal jsem si toho ještě navíc přímo konkrétně v té zemi, že jsem to teďka po letech mohl zpracovat do těch dobře míněných rad pro lidi, kteří cestují, ať už to jsou biznismeni, obchodníci nebo diplomati a nebo třeba i obyčejní turisté. Mě se třeba zajímalo, když jste někdy cestovali a teď se tam jeli za Václavem Havlem, stalo se určitě kolikrát, že se třeba nějak nedotyčilo něco, nebo člověk nějaké kulturní zvyklosti si třeba nebyl vědom a nastala nějaká situace, která nebyla úplně vhodná. To skoro nejde. Na této úrovni to skoro nejde. Protože všichni ti lidé jsou vyškoleni, jsou na to připraveni, počítají s tím a navíc jsou neustále vedený protokolem. Protokol to je ta organizační složka, která působí v těch institucích, třeba při těch státních návštěvách a podobně, takže ta vás vede krok za krokem a v podstatě nemůžete šlápnout vedle. Udělat tam nějakou zásadní botu, to si nevybavuju, že by se někomu podařilo, ale tak samozřejmě hrozí to vždycky. Francouzský prezident, myslím, že to byl François Mitterrand, začal zvracet při státní večeři, no tak chybička se vloudí. Jsme lidi. Jsme lidi. Přátelé, jdeme.